Já vás srdečně zdravím, tady je Rajnish a vítám vás u Crystal u věžby z křišťálové koule. A sám jsem zvědavý, co se nám tady dneska rozkryje, jaké informace potřebujete ke své cestě. Tak se jenom nalaďte na své nitro, požádejte si své vedení o to, aby vám pomohlo ty informace začlenit do míst, kam to potřebujete, no a nechte se oslovit tou věžbou. Tak, v prvé řadě to, co tu vidím, je tu energie takového vklínění, kdy ten klín, který vstupuje, tady spíše vstupuje, než že se vráží, vstupuje do vaší situace, má oddělit potřebné od nepotřebného. A přeneseně mi to tady chodí jako třeba situace typu vytržení zubu, které mě zpomalí, zároveň mě oddělí od minulosti a otevře vlastně prostor pro nějaký nový začátek. A vytvoří i meditační prostor, protože tím, že odevzdám svůj zub, tak se potřebuji víc spojit se sebou, se svým nitrem, abych nepociťoval ku příkladu tu bolest tak intenzivně. A chodíme, že vzniká jakýsi mezičas, který se nemá vyplňovat něčím jiným. Přičemž mě to nevyvazuje samozřejmě z povinností, které mám, ale cítím, že se tím tvoří prostor ticho, do kterého potom může vstoupit nějaká inspirace. Tak já se podívám dál. Vidím tady sovu. Sovu jako znak moudrosti. Sovu, která nahání strach. Co znamená, že situace, která mě nahání strach nebo nažene strach, má v sobě skrytou moudrost a proto bych se jí neměl vyhýbat. Že vlastně tím, že tou situací projdu, tím získám pro sebe moudrost. Já se podívám, co tam je dál. A za sovou sedí koala. Koala jako nějaký symbol klidu a také milosti určité, ve smyslu, že když projdu tou strašidelnou situací, neznamená to, že tam byla nějaká skutečná příčina, ale ten strach jsem naháněl sám sobě svojí projekcí do té situace. A vlastně já objevím, že tam nebylo čeho se bát, že to bylo všechno, co jsem vyzářil do té situace zcela nevědomě. A najednou je to vlastně velmi příjemné a velmi, velmi klidné. Aha, vidím tady deštník. Vidím ho ze spodu. Je to vlastně ochrana, kterou my si bereme do každodenního života proti dešti, ale tady mi přijde, že to je informace o tom, uvědom si, jaké máš možnosti ochrany, duchovní ochrany, a protože je to z toho úhlu pohledu rozevírám deštník, tak vlastně překontroluj si svoje spojení se svým středem, překontroluj si spojení s jednotlivými energetickými systémy, překontroluj si spojení a pokud cítíš, že někde něco není v pořádku, tak to naprav, tak to dej do svého plánu, že s tím něco uděláš, že si dáš meditaci, že se spojíš s nějakými informacemi nebo že si něco nastuduješ. Něco tam máme udělat v téhle oblasti. Spojení tří, to je další informace, která mi tu chodí. Spojení tří, které je harmonické. A
a které, ano, které se může ještě přeuspořádat tak, aby do toho spojení vstoupil čtvrtý element, který je větší než ty tři články. Protože ty tři články jsou schopny vytvořit takovou plochu, která je schopna unést tu větší záležitost. Medvědí tlapa, která ukazuje na tíhu té záležitosti, ale protože medvědí tak přátelská. A teď to, co vnímám, je něco jako tobogán. Spíš je to takový... On to není tobogán, jen se snažím připodobnit to, co vidím, když se podívám dovnitř do tobogánu. Je to nějaká trasa, o které nemám přehled a která je vlastně zábavná, když se to tak vezme. A tady se mi ukazuje na nějaký sešup, který není vyloženě bezpečný. Je tam určité vzrušení spojené s tím sestupem a je otázkou, kam vlastně ten sešup vede. A je to nakloněná rovina, která má jakousi překážku ve své cestě, která představuje nějaké riziko, ale ne zbytečně velké riziko. A je tam ještě socha z velikonočních ostrovů, to, co vidím na konci. Mně to teď jako chodí ve smyslu, když plánujete svoji dovolenou, která má nějaký netypický cíl, jinak. Pokud plánujete obyčejnou dovolenou, zkuste si naplánovat v duchu nějakou dovolenou, která je třeba mimo vaše možnosti, jenom proto, abyste objevili, co je vaším přáním, co byste ve skutečnosti chtěli zažít. Jestli by ta dovolená měla obsahovat nějaký prvek dobrodružství, tajemství, nebezpečí. A mně přijde, že tím vytvoříte takovou velmi zajímavou objednávku, kterou ten vesmír naplní, ne třeba tak, jak si o tom sníte, ale zahrne to ten váš plán do té dovolené, kterou vy potom uskutečníte. Přičemž si nemyslím, že to je špatně, naopak, že se rozšiřují možnosti toho, jak si odpočinout. Takže podle mě, z toho, co tady vidím ve své křišťálové kouli, je, že mnoho z vás prožije letos na dovolené nečekané jako zážitky. Něco, co byste nepředpokládali. Setkání různých druhů, odbočky do tmavých uliček, když to takhle řeknu a podobně. A pak je tady zajímavá figura, která leží a má hlavu tak nějak víc opřenou, jako kdyby si četla, ale ona si nečte a jenom pozoruje svoje nohy. A když se podívám na tu figuru zepředu, což úplně tak nejde, abych pravdu řekl, ale když se podívám co nejvíc zepředu, tak v ní se zračí takové zamračení, které ale tady představuje zamračený odpočinek. Dovolte si při svém odpočinku nevypadat dobře. Dovolte si prostě pustit všechno. Jakože teď můžu být klidně bez výrazu. Teď můžu vypadat jak ropucha. Teď můžu vypadat jak starý brambor. Teď můžu vypadat jak... Protože v tom si náramně odpočinete. Tak jo, tak to byla věžba z křišťálové koule. No a budu se těšit na slyšenou příště.
Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Čandragiri, Bansury, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorinová, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duškova, Vladislava, Edurová, Vendula, Filazová, Martina, Fidecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.